úžasný Pán, ale jeho přítomnosti je plnost požehnání. Všechno je možné, když Bůh je v domě. Aleluja. Možná máš určité potřeby a mám pro tebe dobrou zprávu. Bůh má na ně odpověď. Ježíš má odpověď na každé potřeby. Není potřeba, kterou on by nedokázal vyřešit. A já mám důvěru ve svého Boha, že on je mocný, že je stále konající. Mám důvěru ve svého Boha, věřím mu. Haleluja, moje víra je vložena do něho. Důvěřuji mu víc než cokoliv jinému. On je moje síla. V něm mám pevnou jistotu a náděj. Bratr je doma. Haleluja. O, církev, radujme se v domě Božím. Amen. Haleluja. Je požehnáním pro mě být v domě Božím. Já jsem tak vděčný, že se mám o koho opřít. A ještě nejlepší zpráva je, že vím, že když se o něho opřu, on nikdy nepadne. To mi dává důvod, proč se o něho opírám. Můj důvod je, že vím, kdo je můj Bůh. Proto se na něho pokládám, proto mu důvěřuju. Proto nemám problém odpočívat na něm. Nemám problém si odpočinout v boji na něm. Je napsáno, že můj Bůh mi uprostřed boje stůl prostírá. Haleluja, před zraky protivníků. Takže protivníci se na mě dívají a co dělá Bůh? Nezajímá se o ně, zajímá se o mě. Haleluja. Bůh se nezajímá o protivníky, ale zajímá se o mě. On, můj Bůh říká synu, nezajímej se o ně, pojď, já se pozval. Jestliže já jsem tě pozval, já to zaplatím, já to všechno vyřeším, ty se nezajímej o něj, já se starám o stůl a ty měj účast se mnou na něm. Haleluja. Polož svoji víru na něho. Opři se na něho. Amen. Musíš být položený na něm. Spočiňte na něm. Mějte obecenství s ním. A starosti, nářek, problémy, dají se na útěk. Oni nebudou utíkat kvůli vám, ale kvůli tomu, čemu vy důvěřujete, čemu vy věříte. Proto utečou nářek, starosti a strach. Haleluja. Amen. Už kážu, ale... Mám dát nějaký oznam tady. Ale věřím, že budeme mít dobrý čas tady. Amen. Jeden z dobrých oznamů je, že už si minule jsme oznamovali, že máme CDčko chval s názvem Já tužím ísť aj po vodě, můj pán. Znáte určitě tuto chválu? Moje žena byla ta, která dala ty slova. Moje žena je skladatelka. Aleluja. Takže dělám reklamu. Dobře, dělám reklamu. Něco vám řeknu, pokud si zakoupíte toto CDčko, tyto finance budou použity na to, aby se mohli koupit mixážní pult anebo něco, co je potřebné do naší aparatury, aby jsme zkvalitňovali naši aparaturu. A myslím si, že je moudré, když něco takového potom vyrábí na sebe a nemusíme zatěžovat naši kasu církevní, ale můžeme takýmto prostřednictvím zarábět a můžeme to potom použít na to, aby jsme zkvalitnili naši službu, naše potřeby. Takže pokud si zakoupíte toto CDčko, možná ty chvály znáte, ale já ti chci říct, že když je opakuješ, mají v sobě moc. Chci ti říct, že toto je pomazané, že to v tom je Boží moc, je v tom Duch Svatý a já věřím, že když si zakoupíš to, tak požehnáš nejenom sebe, ale taky tuto službu. Amen. Takže prosím, pokud máte zájem, tam u toho stolu, u Tomáše, můžete přijít a zakoupit si ho, stojí jenom 4 eura. Dali jsme tuto cenu tak, aby jsme na tom neže úplně nějak vydělávali, ale tak i na to, že se pokryli náklady, protože to není nějaké tak jenom obyčejné, je to dobře udělané kvalitně a lidi se o to snažili, aby to bylo dobré. Takže i jim moc děkujem, ale na druhé straně 4 eura si myslím, že není moc. Kolik stálo pivo kdysi? Půjdem do Božího slova, já už se těším dnes. Věřím, že dnes tady padne jedna taková špatná vlastnost. Věřím, že dnes tady zlomíme a zničíme ďábelskou mysl. Věřím, že dnes tady rozbijeme skutky temnoty. Víte, Ježíš řekl, že nám dává moc šlapat po hadech a štírech. Po veškeré síle nepřítele. Kolik z vás jste tady bojovníci proti ďáblu? Amen.
A ďábla nemůžeš jenom vyhnat, musíš ho taky i vykázat. Musíš taky vyučit lidi, jak se oddělit od ďábla. Musíš dostat do jejich mysle to myšlení svobody. Nemůžeš o ní jenom kázat, takže to jenom vyhlásíš, ale musíš to dostat do lidí, takže oni sami přemýšlejí svobodně. Amen. Někteří říkají, ďáble odejdi, ale on neodejde, pokud má stále jeho myšlenky. Pokud stále přemýšlíš jako ďábel, tak můžeš na něho křičet, on o tebe neodejde. Musíš udělat něco sám ze sebou, ze svojí mysli. A nejenom přikázat ďáblu, ďáble odejdi, ale taky vem si i to, co si nasel do mé mysli. Já to odmítám, nebudu tomu sloužit, nebudu to poslouchat. Amen. Kolik z vás tady máte očekávání? Takže tak, jak máš očekávání, postav se, protože my tady budeme bojovat proti myšlením a skutkům ďábla. Chci, aby si zvedl svoje ruce a teď nahlas se mnou modlí. Haleluja! Oče, vzdáváme ti čest i slávu za pravdy tvého slova. Děkujeme ti za to, že naše mysl je obnovována. Že nezůstává v tom starém myšlení, že není v něm starý kvas, že není v něm staré plány, staré skutky, staré moci, které v nás kdysi byly, ale je tu nová moc, nové skutky, nová budoucnost, je tu nová mysl, je tu požehnaná mysl, je tu mysl Krista Pána Ježíše. My známe slovo, nejsme neznámí písma, ale známe slovo Hospodinovo. Proto vyhlašujeme, že nebudeme sloužit těm skutkům tmy, ale budeme sloužit těm skutkům světla. My vyhlašujeme pravdy Božího slova, že to, co osvobozuje lidstvo, je pravda. Přijď, ať přijde pravda, Oče, ať přijde tvoje slovo do srdce člověka, ať přijde na mysl, do srdce, do nitra našeho ducha, ať jsme jako zahrada svlažená tvým slovem, ať vydáváme úrodu 30, 60, 100 násobnou. Úrodná půda! Slyš slovo Hospodinovo! Vyhlašujeme moc pravdy Božího slova, moc evangelia, moc toho, když se promlouvá slovo Boží, že bude mít moc na proměnu, bude mít moc na svobodu, bude mít moc na uzdravení, bude mít moc na proměnu myšlení. Ve jménu Ježíše Krista poddáváme se ti, Oče, a vládě tvého slova, ať vládne na nás. Vládní, vládní, slovo Boží, vládní, slovo Boží, vládní, slovo Boží, vládní, ať vládneš v nás i skrze nás. Ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Amen. Dotkni se někoho a řekni, ať slovo Boží nad tebou vládne. Ať vládne slovo Boží nad tebou. Ať vládne slovo Boží. Slovo Pánovo, ať vládne nad námi. Haleluja. Ať je vládcem ten, kdo řídí tvůj život. Ten, kdo určuje směr tvému životu, ať je to vláda Božího slova. Nedovolte, aby vládl nad vámi někdo cizí, někdo neznámý, někdo zdaleka, koho ani neznáte. Nedovolte mu, aby vládl nad vámi. To nejistější, ta nejistější vláda je vláda Božího slova. Je vláda našeho Pána Ježíše Krista. A on je dobrým vládcem. Ježíš neselhal ani neselže. Jeho vláda zůstane na věky. Haleluja. Nepohl se Pán a mohli ho přibít a on stále královal. Mohli ho poplivat a on stále byl vítěz. Mohli ho zbičovat a vysmívat se mu, ale on stále králuje a bije král a bude královat na věky věku. Haleluja. Haleluja. To je pro mě dobré. Já mám dobrého Boha. Já mám o koho se opřít lidi. Někteří říkají, kdo mi pomůže, ale já vím, kdo ti pomůže. Někteří říkají, kam půjdu, já vím, kam máš jít. Někteří říkají, co budu dělat, já vím, co budeš dělat. Já mám odpověď, protože znám Boha. Jo, haleluja. Sláva Ježíš. Chci, abyste nalistovali se mnou 1. Samuelovou 16. kapitolu. Pojďte se mnou do Starého zákona. 1. Samuelová 16. kapitola. Od 14. verše.
1 Samuelova 16. Od 14. verše. Je tu příběh. Králi Saulovi. A my známe příběh Saula, že v prvních dobách tento král královal takovým dobrým způsobem. Duch Boží byl s ním, ale kvůli nesprávným věcem, kvůli určitým špatným rozhodnutím, tento král ztrácel přítomnost Boží, ztrácel vládu a králování a dostal se do takých situací, že namísto toho, aby ho navštěvoval Duch Svatý, aby ho navštěvovala svatá moc, měl navštěvy cizích démonů, cizích mocí, cizích duchů, a tento král byl otravovaný těmito zlými duchy, byl napadány, a je napsáno, že tento král potom se dostal do takové situace, že potřeboval určitou službu na to, aby jeho život byl osvobozovaný a aby v tom čase toho trápení tím zlým duchem mohla přijít nějaká služba pomoci, aby mohl být uvolněný Samuel z této lživé moci, a jeden z těch nástrojů byl úžasný muž, který se jmenoval David. A víte, ještě dřív, než David porazil Goliáše a proslavil se tady tímto, tak ještě dřív, než toto se stalo, dostal se David do domu Samuele, do královského domu, kvůli ještě jiným věcem, než jenom kvůli Goliáši. Dostal se tam kvůli tomu, když budeš číst se mnou od 14. verše, pojďme si to přečíst tady do 23. A tady je napsáno, a duch Hospodinův odstoupil od Saula. A děsil ho zlý duch od Hospodina. A Saulovi otroci mu řekli, hle, děsí tě zlý duch od Boha. Ať jen řekne náš pán svým otrokům, který slouží. Ať vyhledají někoho, kdo umí hrát na liru. A když se stane, že na tebe přijde zlý duch, bude hrát svou rukou a bude ti dobře. Saul řekl svým otrokům, vyhlednete mi někoho, kdo dobře hraje a přiveďte mi ho. Jeden ze služebníků odpověděl, hle, viděl jsem syna Jišaje Betlemského, který je schopný hrát, je to udatný hrdina, bojovník, rozumný v řeči, pohledný muž, Hospodin je s ním. A na to Saul poslal Jišajovi posly se slovy, pošli mi svého syna Davida, který je u ovci. Jišaj vzal osla, chléb a měch s vínem jedného kůzle a poslal Saulovi po svém synu Davidovi. A David přišel k Saulovi a sloužil mu a Saul si ho velmi zamiloval a David se stál jeho zbrojnošem. A Saul poslal Gíšajovi se slovy, ať mi David slouží, protože nalezl milost v mých očích. A stávalo se, že když přišel na Saula duch od Boha, David bral líru a hrál svojí rukou a Saulovi se ulevovalo a bylo mu dobře a zlý duch od něho odstupoval. Vidíš, kvůli nějakým pádům, kvůli nějakým rozhodnutím, kvůli nějakým špatným věcem se dostal Samuel do takového místa, kde byl trápený zlým duchem. Ale lékem na to, aby si vyhnal duchy, aby si vyhnal ďábla, jedním z nich je samozřejmě autorita, ale je to taky autorita toho, když ty umíš uctívat a chválit svého Boha. Protože kolik z vás věříte, že v uctívání chvál, uctívání Boha, to nejsou jenom písničky, které se nám líbí a pohladí naši duši. Je to určitá moc a taky určitá zbraň. Nejenom na to, že uctíváš Boha, ale je to taky zbraň proti ďáblu, proti duchovním mocnostem a silám. Lidi něco vám řeknou, nemusíte mít krásný hlas na to, abyste zpívali. Zpívejte Bohu, protože Bohu nezáleží na to, jestli máš dobrý hlas, nebo ne. Zpívejte mu, protože tady nejde o to, jestli tě někdo pochválí, tu jde o to, že to má v duchu určitou moc a sílu. V duchu to je mocná zbraň. Možná někteří tak jenom odspíváme věci, ale já ti chci říct, že tu je jiná úroveň toho, co zpíváš, protože ty to zpíváš Bohu a když zpíváš Bohu, přibližuje se Bůh na odpověď tvých chval. A když Bůh se přibližuje na odpověď, na žádost, kterou ty máš v sobě, projevenou z melodií, s vyhlašováním, pozdvihováním, tvoje ruce hrajou pro Boha, ty zpíváš pro Boha, v duchu se mění atmosféra. A dokonce i tam, kde je největší pronásledování, tam, kde je největší boj, tam, kde démoni si myslí, že vyhrajou, když přijde David s melodií, něco se mění.
Ty můžeš právě dnes měnit stav ve svém nitru. Možná jsi někde tady utlačený. Jak to mnohokrát měním já? Jenom pozvednu ruce a uctívám svého Boha. Možná pro některé, kdyby se na mě dívali, bych vypadal bláznivě. Ale pro mě je to požehnání. Pro mě je to určitá síla. Pro mě to není jenom krásně přednes chválu před Boha. Je to něco, co vím, že má určitou úroveň před ním, ale taky proti ďáblu. Zpívejte Pánu. Zpívejte Pánu. Hrejte Pánu. Vychvalte se do zázraku. Doslova protlačte se chvalou. Prolomte to. A když Samuel nevěděl, co dělat se zlými duchy, David věděl, co s nimi dělat. A David přišel a hrál. A když byl napadnutý Saul, když byl napadnutý, tak přišel David a hrál. A co se stalo? Že Saul neuměl jednat s tím, co na něho přišlo. Ale u Davida byly nástroje, schopnosti, jak ničit temnotu. Není to úžasné? Pastore, my bojujeme proti ďáblu. Bůh ti žehnej. Ale jestli neumíš uctívat Boha v boji, potom si myslíš, že jenom tak nevyhraješ. Ty můžeš uctívat, dokonce je napsáno, že přes kojence, přes nemluvňata si Bůh zbudoval chválu a touto chválou těchto nemluvňat a kojenců zastavil nepřítele. Když přijde ďábel a mluví do tvé mysli, zemřeš, nebudeš mít dobrý život, nevyjde ti tyto plány, udělej nějakou věc. A jedna z těch věcí, kterou ti radím, je zpívej a chvál Boha. Chvál svého Pána. Přestaň prostě reagovat na to, co říká ďábel, a začni namísto toho, abys reagoval a zabýval se tím, začni chválit Pána. Začni ho uctívat. Chvála způsobí přitažení Boha a ničení ďábla. Vezmi pozornost tam, kde dostaneš opravdu odpověď. Nezaměřuj se na něco, co tě zničí, co tě zdeptá, co tě položí dolů, co tě sundá strunu, ale zaměř se na to, co tě na něm udrží. Chvála, to je mocná zbraň. A když Samuel měl být osvobozený, tak musel přijít David, který věděl, jak přicházet před Boha. Víte, já si říkám, že když tady stojí vedoucí a on nezná tu cestu, jak přijít před Boha, tak mnohokrát nás vezme po svých cestách. Ale David věděl, jak chodit po Božích cestách. Mnohé žalmy, které David napsal, to nebyly opsané žalmy, to byly žalmy, které vyšly z něho. David nešel do nějaké jiné knižnice a nenašel knihu žalmu a neopisoval ji. On nepotřeboval někoho, aby mu diktoval, jak chválit Boha. On nepotřeboval někoho, kdo by mu měl říct, tak to chvál Boha. On sám věděl, jak stát před Hospodinem. On sám věděl a zakoušel to, jak je dobré být s Pánem. A něco vám řeknu, ve chvále můžete plakat, ve chvále můžete se radovat, ve chvále můžete prostě dělat všechno. A někdy jsi slyšel Davida, jak říká, Bože, kdo mi pomůže, ale on všechno dal do chvály. On tady neříkal, že ďábel mě teď zničil. On to takto vyjadřoval ve chvále svému Bohu. A on najednou říkal, Bože, jsem slabý, Bože, kde jsi? Ale to byla chvála. A to je silné pro mě. Haleluja, přijde David do této církve. Ať se dostane hraní Davida do církve. Umíte si představit, že hrajete a tam jsou lidé uzdravováni. Nikdo tady nevkládá ruce a najednou chvála tady proudí a chodí po židlích. Není to jenom také, že máme sérii chvál, otleskáme, odspíváme a pastor nám něco řekne a fajn, jdem dom. O, já ti chci říct, že ty se máš ponořit do chvál. Je to jako řeka, do které bys měl vstoupit. A možná některé chvály jste tu a nevíte a to vůbec nevadí. Protože ty víš, jak chválit Boha. Možná řekneš, já neznám ty slova, nemůžu zpívat. Ty můžeš zpívat. Protože ty máš vztah se svým Bohem.
A když Saul se dostal do problému, tak potřeboval někoho, kdo mu na to odpoví. A David měl odpověď proti zlým duchům, proti zlým návštěvám, proti tlaku z temnoty, proti lžím z temnoty, proti té vládě, která povstala proti Saulovi a nebyla z Boha, ale byla z temnoty. David měl klíč, jak ničit ďábla. A on jenom hrál a zpíval. Jeho ruka hrála a zpívala. A co je napsáno? Saul si ho velice oblíbil. Něco vám řeknu, lidi, milujte tady tohle. Musíte to mít v oblíbě. Ne, že chválíš, zase ty chválíš. Lidi, milujte to. Protože když viděl Saul, jak démon odchází, jak nějaký duch nečistý, špatný, který mu působí špatně, mění se ten stav, najednou si uvědomoval, toto, co tu sedí, je vysoce cenné. Co tu teď přišlo, to, co se teď odehrává, to, co se děje skrze Davida, to, co je používané Davidem, mně činí dobře. Co udělal moudrý Saul? Ho, toto je můj bratr. O, toto je můj bratr. Bůh žehnej těm, kteří uctívají Pána. Uctívají Pána. My bychom měli milovat uctívání. Pastore, ty chceš mluvit dnes o uctívání? Ne. Já ti jenom ukazuju, jak David byl důležitý pro Saula. A Saul v první čas si ho velice zamiloval. Saul v první čas si řekl, toto je požehnání pro mě. Možná v první čas říkal, Bože, děkuji ti, že se našel někdo, kdo může sloužit v této úrovni. Děkuji ti za ně. Ještě něco řeknu, než půjdu dál. Chci, aby jsi uvědomil, že všechno, co se tu děje, je pro tvůj užitek. Je pro tvoje dobro. Je to na to, aby se tobě dobře dařilo. Musíš to pochopit, musíš to porozumět a budeš muset objat a říct, jsi milovaný, jsi pro mě důležitý. Možná někteří z vás obcházíte určité dary v této službě. Někteří z vás si vybíráte dary. Proč? Protože možná nejsi v té oblasti, kde ten dar, který jsi obešel, byl pro tebe důležitý. Ale ty jedného dne, až se dostaneš do té oblasti, až potom budeš vyhledávat ten dar, který jsi obcházel. Proto ti radím, neobcházej a nevybírej dary. Ber je také, jaké jsou. Ber je tak, jak jsou dávány, protože jsou na pomoc tobě i mně. Bůh žehnej požehnaným mužům. Bůh žehnej požehnaným ženám. Lidi, nezáviďme jim. Ale žehnejme jim, obejměme je, nebojujme s nimi, ale řekněme, Pane, děkuji ti, že jsi mi dal do mého domu požehnání. Haleluja. Neříkej, kdo líp slouží, kdo špatně slouží, kdo se ti líbí a nelíbí, řekni, děkuji ti za ně. A když povstane další dar, chvál Boha a řekni, náš dům není slabý, protože dary sedí na svých místech. Lidi bojují proti těm, které Bůh pomazal. Lidi bojují proti těm, které Bůh poslal. Lidi bojují proti těm a nechápou, že ty dary jsou tam pro ně. Ty bojuješ proti někomu, ale on je pro tebe dar. Ty ani nevíš, že když Ondrej zpíval, ty jsi byl svobodný. Ty ani nevíš, když třeba Matěj se modlil starší zboru, ty jsi byl požehnaný. Ty ani nevíš, co se může dít s některými službami, darmi, které tu pracují. A možná, že ty hned je nevidíš, nemáš z nich přehled. Máš určitou mysl a říkáš, kdo ví, co se děje. Ale pokud dary jsou na svých místech, chválím Boha. A říkám, Pane, dej nám hojnost na dary. Dej nám požehnání na dary. Protože to učiní silný mě. Budu silný! Protože ty vzadu máš ten dar, který jsi přijal od Pána. Ne, to činí silným. Ty říkáš, já mám dar. A já říkám, haleluja. Neříkám, o, proč to nedal Bůh mi. Neříkám, o, proč Bůh zrovna vybral ho. Však on je z té naše osady špatný člověk.
On je ten, na kterého se díváme, my ho známe. My známe to jeho chození. My známe to jeho žití. Proč to dal Bůh mu? A lidi se zastaví nad tím, proč Bůh něco rozhodl. Ale já ti chci říct dobrou zprávu. Nezajímej se o to, proč to Bůh rozhodl. Protože aj tak to nepochopíš. Nepochopíš to. Proč to nedal Bůh tobě a dal to jemu? To není tvoje starost. Dáváš, dává Bůh. Ale co chci zmínit? Je to vyzdvihnutí Saulovo vyzdvihnutí. Máte rádi Marikli? Já jo? Já mám rád. Když vyzdvihl Saul Davida, přivlastnil si ho. Zalíbilo se mu v něm. Jste naštvaní na některé tady služby? Jste nervózní na některé služebníky? Já ti musím něco říct, protože když jdeš proti němu, vlastně jdeš proti sobě. Ty vlastně nevyhráváš. Ty vlastně ničíš sám sebe. Ty když pomlouváš ten dar, který je vedle tebe, tak ty vlastně sobě nepomáháš, ty ho vlastně ničíš. Ty vlastně příklad řeknu, jestliže půjdeš proti některému daru, který ti slouží, pomáhá ti a ty proti němu mluvíš, tak ty vlastně neničíš ten dar, ty vničíš sebe. Protože ten dar je tam kvůli tobě. Takže když pomlouváš nějaké lidi, když pomlouváš nebo díváš se na ně špatně, nepřijímáš je, vybíráš si. To si myslím, že ztratíš tu sílu z těch, které Bůh ti dal. A ty se potom ale doma modlíš, pane, však dej dary do církve. A když Bůh je dá, tak potom proti ním mluvíš. Zruš to. A když skončí služba, obejměte Ondreja. Kde je? A jino, tam je. Když skončí služba, běžte k němu. Ty jsi můj. Ty nie jich můj. Když to uděláte každý z vás, ten dar, to pomazání, to požehnání z něho se stane součástí vás. A Saul bude říkat, odchází to. Je mi dobře, jsem volný, haleluja, můj pán mi dal Ondreja. To není jenom ten, kdo drží mikrofon, je to dar pro mě. Ty jdeš dneska se mnou na oběd. Ty jdeš dneska do mého domu. Víte, co vidím v této službě? Že málo si vážíme daru, které Bůh sem dal. Spíš je pomlouváme, bereme myšlení ďábla, dáváme do sebe a mluvíme proti ním. A nechápem, že to jsou dary pro nás. Vyzdvihněte ty služebníky, vážte si je, ceňte si těch vedoucích, těch diakonů, těch starších, ceňte si daru, které tu jsou, dar pozbuzování, dar víry, dar uzdravování, ceňte si je, před ním Bože děkuji, že jsi to dal zrovna jemu, jestli jsi to dal jemu, ty jsi věděl, proč jsi mu to dal. A pozvěte ho, dejte mu prostor a řekni, jsem vděčný. Nerozumím tomu, proč to dal Bůh tobě, ale jsem vděčný. Nechápu, proč zrovna ty, ale jestli to máš, bratře. Neodmítejte dary. Protože jedna z věcí, proč jste slabí, je, že odmítáte dary. Neodmítejte je. Ještě dlouho budeme topit. Hockey Latches, vám je dobře, lidi. Aleluja. Saul, David hrál, Saul byl osvobozovaný, Saulova reakce, jsi můj, jsi jako moje duše, jsi můj. Můžu vás vzít teď do dalších příběhů?
Pojďte se mnou dál. Doufám, že to dnes zvládnem. 1 Samuelova 18.6. 1 Samuelova 18.6. Znáte ten příběh? Saul napadaný. David, služba pro napadání. Reakce Saulova? Ty jsi můj. Jsi důležitý. 1 Samuelova 18.6. Určitě znáte tento příběh, že jo? Můžeme číst? Pojďme od 6. až do 16. I stalo se, že jak přicházeli, když se David vracel z boje proti Pelištejnci, ženy ze všech izraelských měst vyšly vstříc králi Saulovi, aby zpívali a tančili s tamburínami. Z radosti a z triangly. Radující se ženy zpívali Saulu. Saul pobil své tisíce a David své desetitisíce. Saul se velice rozlobil a nelíbilo se mu to. Řekl Davidovi, Davidovi přikryli desetitisíce a mě přikryli tisíc. Už mu chybí jen království. Od onoho dne Saul hleděl na Davida s podezřením. Příštího dne se stalo, že Saula uchvátil zlý duch a choval se uvnitř paláce jako prorok. David hrál svou rukou na loutnu jako vždy, každý den a Saul měl v ruce kopí. V tom Saul vrhl kopí, neboť si řekl přibodnu Davida ke stěně. A David se však před ním dvakrát uhnul. A Saul se Davida bál, protože s ním byl Hospodin, kdežto od Saula odstoupil. Proto ho Saul od sebe odstranil a ustanovil ho velitelem na tisíci, aby vycházel a vcházel před lidem. I stalo se, že když David měl na všech svých cestách úspěch a Hospodin byl s ním, když Saul viděl, že má David veliký úspěch, měl z něho strach. A celý Izrael i Juda však Davida miloval, protože před ním vycházel i vcházel. Co je zajímavé. Když čteš ten první příběh, a když se díváš na Saula v tomto druhém příběhu, říkáš, co mu je? Vždyť v tom prvním dění ho objal. Vzal ho jako za vlastního, cenil si ho, protože viděl ten dar. Jak najednou může někdo změnit dar jako na protivníka? Proč se mění dary najednou v myšlení Saula, namísto toho, aby byl požehnaný, mění se na myšlení, to je protivník. Když v prvním čase byl David brán jako služebník, jako dar, pro mě, ale teď v určitém čase, v určitém období, kdy se to stalo, v jakém období, kdy se změnil Saul a jeho myšlení. Kdy, lidi? Já vám řeknu, kdy. A to vidím jako problém v této službě. Že my jsme spolu schopni jít do určité míry. Ale když tu přichází určitý úspěch, když tu přichází úspěch, lidé v této službě, já mluvím k této službě, nemluvím k cizím službám, já mluvím k této službě, lidi v této službě máme problém vidět úspěch u těch, kteří konají právě tam, na tom místě Boží vůli. Proč? Když jsem četl tyto příběhy, Duch Svatý doslova to tě někdy tak klepne, že no, já vnímám, že toto je přesný stav. Že my jsme schopni s někým běžet, pokud ještě nevidíme až tak velké úspěchy. Kdy až velké? Kdy jsou větší než moje. Když ty úspěchy moje jsou ještě na úrovni a ty mě nepřekračuješ, je to v pořádku, jsi můj brat. Ale když úspěchy tvé překročí mě, najednou tu přichází neporozumění a přijetí a říkání bratr, David, ale přichází to přemýšlení, pozor, vezme mi království,
Vezme mi můj dar. Vezme mi moje králování. Vezme mi to, co mám. Už to není hra pro mě. Je to hra proti mně. Ale David stále stejně hrál. On se nezměnil. David nehrál jinou píseň, Lambadu. Nehrál od Jacksona. Hrál tu stejnou melodii. Hrál tím stejným stylem. Jenom Saul se měnil. Protože čím víc David hrál lidi, pokud chcete, aby dary fungovaly v této službě, musíte si jich vážit a taky, když vás přerostou, musíte je chválit. Jestliže toto nepřijmeš, já věřím, že toto je slovo od Boha, protože Bůh chce vylévat svoje dary, Bůh chce dávat své pomazání, Bůh chce konat mocněji, než jsi zažil. Ale jsou určité zábrany, které tu přichází, Saulové zábrany v církvi. Ven! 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 Nedrž se Saulem. Proč? Protože Saul jde proti daru. To je chyba. Jestli někdo jde proti darům, jak to je možné, že se ho držíš? Ty se nemůžeš držet lidi, kteří jdou proti darům. Nemůžeš. Nemůžeš. Strach. Obava. Ženy přišly a zpívaly. A chcete říct, že ženy neřekly pravdu? Řekly. Ženy nespívaly něco mimo. Zpívaly přesně to, co se děje. A pokud lidé neumí přijímat to, co se děje, potom to je faleš. Potom je to podvod, je to klam. A ženy co zpívali? Pravdu. A přišli před koho? Před Saula. Ženy se zběhly. Proč? Byli radostní z daru Davida. Nebyl i Saul předtím radostný z daru Davida? Byl, ale teď už není. Jsou jenom ženy. A ženy zpívaj. Jak duj, Trinštar. Zpívaj. A říkaj. Saul pobyl kolik? 1000? David? 10 000. A teď Saul říká, tak oni mě dali jenom 1000. A Davidovi 10 000. Už mu jen co dát? Už jenom ho provolat za krále. Ale David, on nešel do královského místa, že se pozval sám. On šel na zavolání. David šel na zavolání. Oni ho zavolali. Odkud ho vzali? Od ovcí. David měl úspěch i u ovcí. Ale oni ho vzali do královského místa. A David za to nemůže. David nemůže za to, že Bůh ho žehná. David nemůže za to, že může vidět vítězství nejenom v paláci, ale i u ovcí. To Hospodin, můj Bůh! A co dělá ten tvůj? Dělá ten tvůj. A Saul? Tak mě jenom 1000, je mu 10. Připravíme pro něho nějaký plán. Už to není můj bratr. Protože co když mi vezme království? A mně je jedno, že mě už obtěžuje ten démon. Já už jsem si na něho aj zvykl. A já jsem schopný snášet tu bolest. Démonu, bolest démonu. Víte, co je někdy zajímavé? Že někteří křesťané si zvyknou na bolest démonů.
a oni se uspokojí v tom stavu. Kvůli čemu? Kvůli tomu, že mají strach o to své vlastní místo. A oni jsou schopni radši dovolit, než aby uznali, udělal jsem chybu. David reagoval na pozvání a dělal to, co byl určený dělat. A to, že Davidovi se projevoval úspěch, projevovala se požehnání, projevovala se moc, můžeš na to reagovat, jak chceš. Můžeš být nervózní na něho. Můžeš si říkat, jak to, že on. Někteří z vás jste si vymodlili dar, potom vám slouží, ale když vy nerozumíte darům, který jste si vymodlili, tak potom je sami zastavujete kvůli tomu, že se bojíte o vlastní židli. O vlastní židli se bojíš. Bojím se, co když bude on a já ne. Tak jestli budeš u ovci a nejsi požehnaný, no tak nebudeš ani v paláci. Nebudeš ani v paláci. Pokud u ovci nejsi požehnaný, nebudeš požehnaný ani v paláci. A do paláce ani nechoď, pokud tvoje ovce neříkají láče z mange, dobře mi je, dobrý pastýř jsi, tak jsem požehnaný, že se zmáháme, množíme, protože máme dobrého pastýře. Proč zavolali zrovna Davida? Protože lidé si ho všimli. Někdo řekl, všiml jsem si Jišajova syna. Je silný, je bojovný, má úspěch. Hraje dobře. Tak jsem ho letmo poslouchal. To, co bylo na něm, přicházelo i na mě. Tak letmo jenom jsem ho poslouchal. Ale... Pojďme dál. Když David dělal tu svoji službu, Saul povstal a řekl, vezmu kopí a přibiju ho. Zabiju ho. Protože jeho přemýšlení ho dovedlo do toho stavu, že on mi vezme království. A teď přemýšlej se mnou. David, co dělá? Svoji úlohu. A co dělá Saul? Už se nedívá na dar, na hudbu. Nesleduje to. Poslouchá to zpívání těch žen. Mě tisíc, jemu 10. Vezme mi království. Přestanu být králem. Koho jsem to vzal do domu? Zabijme ho. Povstane nervozita. Víte, co je napsáno, že pod tím falešným duchem se choval jako prorok v domě. Jako prorok. Pod falešným duchem. Pod tím duchem se choval jako prorok. Potom přišel David a hrál. Je zajímavé, že pod tím duchem se choval jako prorok. Jako nebyl, ale jako. Takže asi co dělal? Asi mluvil. Asi něco říkal. Ale není napsáno, že by David na to reagoval, on hrál. Co se potom dělo v něm? Protože ignoroval službu a dar, který k němu v prvních časech přicházel, on to ignoroval, odmítl to. Můžete být tak pomazaní, ale můžete míjet to pomazání, pokud mě ignorujete. Pokud ignorujete dar, můžete říkat mi pastor, ale pastorství k vám nebude proudit, nebudete se mnou stejným duchem hořet, protože máš určité omezení vůči mně, vůči někomu ze služeb, vůči nějakým darům. Takže když takto ignoruješ ze strachu dar, tak už ti neslouží. A jestli on ti neslouží, potom ty mu sloužíš. Ale jak? A to je důležité. A on seděl,
a přibodnu Davida. Zabiju Davida. Když teď přemýšlíme v tímto obraze, kolik lidí o tímto falešným myšlením, falešným mluvením chcou zabít dar, který je tu pro ně. A ty se za ně modlíš a oni jsou vevnitř připravení ti hodit oštěp. A je napsáno, že nejenom jednou to udělal, ale dvakrát. A David stíhal uhýnat a i hrát. A to je... A není napsáno, že David hned utekl. Dál hrál. Něco vám řeknu, lidi, pokud máte dar a vy víte, že to je váš dar, dělejte to, co máte dělat. Nenechte se zastavit lidmi. Nenechte se zastavit oštěpem. Nenechte se zastavit nějakými lžími proti vám. Pokud ty víš, že máš ten dar, pokud víš, že děláš spravedlivě, čím mě můžeš odsoudit? Závis vůči tomu, že jsem úspěšný, tě vede k tomu, abys bojoval proti daru a nepochopil, že je tu pro tebe. Ty oštěpy házené proti darům nezasáhnou, kdy tě nezasáhnou, pokud ty víš. On ignoroval to falešné prorokování. On ignoroval ty oštěpy házené proti němu. Ignoroval ten plán smrti. David se nestaral o to. A on dvakrát sál hodil. A on dvakrát uhl. A stále hrál. Bože. Bože. Kolik z vás jste chtěli zabít službu? Pastor, já nikdy. Jestli jsi závistivý člověk, tak zabíjíš službu. Pokud závidíš, vede tě to do strachu, do boju, do hádek, do sporu. Máš podvodné plány. Máš falešné prorokování. Mluvíš jako prorok, ale nejsi. Nejsi. Ty vypadáš jako, že prorokuješ, ale nejsi. Tvůj boj povstal kvůli závisti. A už to nebylo. O, David, slouží mě. Ale protože ženy zpívaly jemu do tváře pravdu o úspěšnosti Davida. Co se stalo? Co se stalo? Sál. Začal mít strach. Však ty už jsi měl mít strach dávno. Ale tvoje postoje vůči darům se projevujou. Kdy nejvíce projevuješ, když vidíš něčí úspěch? Co je problém v této službě? Je tento problém, že my zabraňujeme vyvýšit úspěch. Neumíme vyzdvihnout úspěch. Namísto toho, aby jsme uměli vyvinout úspěch, my máme závist. Promiň, musím to říct na plnou pusu. Je to tak. Je to tak. Někteří se hádají ne pro pravdu, kvůli závist. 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 Můžu vám říct pár příkladů ohledně závisti? Poslouchej. Kolik z vás znáte Josefa? Ten měl pokoj do určité míry od svých bratrů. Určitý čas. Měl pokoj.
všichni mu říkali náš Josef. Ale když měl Josef pes před tkanou suknici, když Josef přišel se snem od Boha a říkal, že bude vyšší, než jsou oni, co? Už to není náš bratr Josef. Mistr snů. Josífek. Josífek. Podívejte se na něho. Kdy začali největší boje na Josefa? Kdy ho bratři prodali? Kdy Josef měl úspěch? Jde. Když Josef měl úspěch, práci, Josífek, miláček, otce, mistr snů, zabijme ho! Ty nejsi rád, že tvůj bratr je úspěšný? Ty nejsi rád, že tvůj bratr má vizi a sen od Boha? Ty nejsi rád? Ty jsi naštvaný a proč? Proč jsi naštvaný, když vidíš úspěch? Proč? Josef měl pokoj do určité míry. Ale když začal být úspěšný, někteří lidé už to nezvládají a říkají, mě už to nebaví. Radši nebudu chodit dobře oblečený. Radši nebudu dělat takové věci, aby lidé neřekli, že jsem pyšný. Mám stále boje, mám stále problémy. Ne od ďábla, od vlastních. Vlastní jdou proti mně, vlastní se pomlouvaj. My chceme dotáhnout je do pomluv. Nejde. O, pane. A Saul říká, moje království, o, David je úspěšný. A bratři říkají, zabijme ho. Zabijme Josefa. A když ho nezabijeme, tak ho aspoň prodáme. Ať se ztratí Josef z našich očí. Ať se ztratí úspěch a dar, který je v něm. Ať je zabita vize v něm. Ať to není on, ať to není on. Kdo si myslí, že je on? Kdo tě ustanovil? Kdo jsi ty? Proč tak mluvíš, člověče? A když potom bratři se klaněli Josefovi, ani nevěděli, že je Josef. Proč ne? Protože stále mysleli na starého Josefa, neznali nového Josefa. A bratr stál před nimi a oni ho nepoznali. Protože Josef je jiný. Josef je jiný. Závis prodává dary. Háže oštěpy. Zabijí. A přitom je to tam pro tebe. Já už jsem to říkal. Někteří s těmi dármi říkají, já končím, protože děláš to, co nejlíp. A oni řeknou stále, je to podvod, je to lež. A na svoje vlastní lží neumí říct podvod a lež. Je to tak, lidi? Jste upřímní tady se mnou dneska? Jste tady upřímní? Víte co? Někteří můžou mluvit proti této službě. Mně to je jedno. Já znám tuto službu. Vím, kdo začal tuto službu. Vím, odkud pochází tato služba. Je mi jedno, co lidé mluví. Je mi jedno, co lidé napíšou. Je mi jedno, co lidé okomentujou. Mně to je jedno. Známe Davida.
známe Josefa? Kolik z vás znáte Izáka? Izák začal sít v čase hladu. Cíl? Zasel tak, že potom toho roku sklidil 100 násobek. Kdy měl problém Izák? Kdy nastaly boje u Izáka? Když měl 100násobný úžitek. Přišli Pelištejci a řekli, odejdi od nás, protože se vzmáháš. Protože se rozrůstáš. Za chvíli budeš mít víc, než máme my. Běž pryč! A zasypali mu studně prachem. Proklehli jejich studně. Smrti naházeli do studně. Co? Na některé z vás se znovu dívám a už mi běží kázání. Jej. Tam ta... Jej. Já se tam nedívám. Oj. Dejte mi napít, lidi. Izák měl pokoj, dokud nebyl zámožný. Neotravovali ho Pelištejci, nenavštěvovali ho, nekontrolovali ho. Když byl Izák chudý, neměl co papat. Nikdo nepřišel, ale až Izákovi rostlo. Až byl zámožný. Křesťané nemůžou být zámožní. Křesťané kůrka chleba, voda, dost. Trošku úspěchu. Chata. Kodyňa. Odkud, kdo dal? To je přehnané. To už není Ježíšek. To už není Ježíško. Proč v úspěchu lidé neumí požehnání přijmout? Nebylo by moudřejší, kdyby Pelištejci řekli Izákovi, nauč nás to. Izák, to ani my jsme nedokázali. Děláme, snažíme se, žádná úroda. Přiznáváme, že nemáme tolik jak ty. Ale nezabijeme tě, nehodíme oštěp, neprodáme tě, nebudeme ti říkat Jozífek. Ne, ale naučíme se něco od Izáka. Izák, nauč nás. Pokud chcete přijmout dary, musíte udělat toto, šunman, kanabare, šun. Pokud chcete dary, pokud chcete dary, musíte je uznat, protože nikdy nebudou proudit k tobě. Musíš říct, toto je dar, tady přišel. Služ nám. Polož na mě ruky. Já se pokořuju, nemám to, co máš ty. Pojď. Někteří z vás říkáte, ne, běž pryč. Dary vyhazujete z církve. Běž pryč. To možná Izák pro ně možná mohl být dobrý nástroj, jak zkvalitnit jejich národ.
jak zlepšit národ, jak přinést do národa kvality od Boha. Mohli potom i Pelištejnci uznat, není Bůh jak v Izraeli. Mohli, ale odmítli. Odmítli. Jdeš pryč! A ty se modlíš doma, Pane, tak proč nejsou dary v církvi? My vidíme, že v církvi je prostě stagnace daru, to prostě nic nejde. Nevidíme zázraky, nevidíme tohle, kde to je, Pane, prosím. A potom Bůh někomu dává povstávat. A ty, protože máš závist, bojíš se o svoje sedadlo, o svoji pozici, bojíš se o místo, kde jsi, protože Bůh nedal ty dary tobě, které se zmodlil, ty si vymodlil dary někomu jinému. A ty si říkáš, ale já jsem se modlil, a Bůh říká, já dávám. Ty se modlíš, ale Bůh dává. A víš co? Najednou přichází. Takový stav do člověka. Když vidí, jak někdo je silnější než ty. Někdo má větší úspěch než ty. Je lepší modlitebník, ten je lepší kazatel, ten prostě líp chválí. Uznejme to. Něco vám řeknu tady, vy, který jste tady pod autoritou Ondreja, vy ho musíte respektovat. On, když se na vás podívá, vy musíte být jak šňůrky, ne jak švelitele. Proč, pastor, proč? No nehaš oštěpí. Ale uznej. Protože v Izákovi je schopnost rozmnožovat. V Izákovi je schopnost z nuly udělat 100. Z Izákovi je schopnost. Takže co říkáš, Ondrej? Co říkáš, jak to uděláme? Ondrej řekne, chci, aby si hrál tak. Chci, aby si zpíval tak. A ty nemusíš reagovat na to, co on říká. Takže bys to opovrhl nebo odmítl, ale měl by si reagovat. Ty si řekl, v tobě je rozmnožení. Polož na mě ruky. Polož na mě ruky. Je v tobě dar, polož na mě ruky. My v dnešní době jsme tak inteligentní křesťané už. Pozor. Nevkládejte na mě. Nedotýkejte se mě. Všechny dary mám já. Takže vy nemáte nic, všechno mám já. A když projdeš uličkou, řekneš, pardon, pardon, pardon. O lidi, závist církvi, to je moje téma. Závist. Závist. Boje, soupeření. To je moje téma dnes. Závist! Protože někdo má úspěch. Neumíme zajmout postoj vůči úspěchu. Neumíme reagovat. Víte, jak někteří reagují? Takoví až tak příliš duchovní ignorují to. Takoví ignoranti. Že oni vidí, že jsi požehnaný, ale jako dělaj, že neví. Ale oni to ví, ale dělaj, že neví. Jakože co? O kom mluvíš? Kdo? Kdo? Kopenža? Odkud je? Nevím, kdo to je. Přitom on ví, že stačí přijít k němu a jsi obklopen přítomností pánovou. Dostaneš dávku lekci. Ale ignoranti, oni chodí kolem. Říkají, co, já jsem nevěděl. A kdybych věděl. Potom jsou lidi, kteří jsou takový schopni být radující s tebou. Když uslyšíš, že je v tobě síla, nová moc, jsi úspěšný, tak se radují s tebou. Vidí tvoje skákání. Oni řeknou, proč to děláš? Najednou to zjistí. Dostane se do nich radu, oni skáčou s tebou. Potom jsou takový, víš, který přijdou a když vidí úspěch, řeknou, počkej, to není jen tak. Takový mudrlanti,
předuchovnělí kontroloři, takoví, že znají celou Bibli na spaměť, oni už ani nečtou. Oni už nečtou Bibli, protože oni už ji znají. Někdo mi řekl, co už mám číst, já už jsem přečetl Bibli. Oni přijdou a řeknou, počkej, toho, že on má úspěch. Kdo ví, co zatím je? Co když to je podvod? Co když to je to? Co když to je to? Co když... To není jenom tak. Však já ho znám. Měl jedny boty. Teď najednou jich má 20. To je nějaké divné. Počkejte lidi, neříkejte hned, polož na mě ruky. Tak to zkoumejte. Víš co, dar nemá problém, aby to zkoumal, pokud je dar. Vždycky, když Saul hodil oštěp, David, netrefil ho. Trefí tě někdo taky s falešným postojem? Netrefí tě lidi. Netrefí vás. Můžou proti vám střílet a kulky půjdou mimo. Kulka vás obejde. On střelí, kulka se podívá, to je Emil. Emil. Budou mluvit a prorokovat. Emil. Co říká, zabiju ho. Bratři říkají, prodáme ho. Potifarka říká, ty jsi se mnou spal. A komu dáme vládu nad celým Egyptem? Ten, na koho říkali, že spal s ním. Ten, na koho říkali, prodejme ho, Jozífek, jemu byla dána vláda. Proč? Proč? Jozef byl úspěšný. Bůh byl s ním. Chci, abyste změnili tu taktiku, že kontroluj to. Jestli vidíš požehnání, vidíš sílu, vidíš hojnost, neignoruj. Tancuj s ním. Možná ti ukrojí z toho, co má. Ne. Ne. Možná Josef řekne, tak dobře, otevřu vám moje sklady. Co? A budeš požehnaný aj ty. Aj ty. A aj tam ty. No to já mám dost, Boh mi dal dost, vidíš? Mám dost. Na. Kontroloři takový. Dávám vám nové přemýšlení tady. Že vidíte sílu, úspěch. Davida jak hraje a Bůh jedná. Chvál. Zvedni ruce a řekni, chválím tě Bože. Chci, aby ses ty postavil, chválil Boha. Zvedni ruce rychle. Haleluja, řekni svými slovy, chválím tě Bože za moc, za požehnání, sílu a stabilitu. Děkuji ti za úspěšné, pomazané. Děkuji ti za dary, za to, co má hodné úrovni a slávy, co je to hodnota. Chvál ho. Teď chválte Boha za dary. Teď nepomluví, křičí víc než chvála. Ne, nervozita křičí víc než chvála. Chvál ho. Pojď chválič tady rychle. Já ještě nekončím Madara. Chválič, pojď, chvál ho. Chvál svého Boha. Děkuj za dary, děkuj za úspěch. Děkuj za to, že někdo povstal z prachu. Děkuj za to, že někdo povstal v síle. Děkuj mu. Zvedni hlas. Haleluja.
jsi schopen zničit závist, ty jsi schopen zničit boje, ty jsi schopen zničit tyto lži. Oče, chválíme tě za Davidy, chválíme tě, Oče, za Izáky, chválíme tě za Josefy v církvi. Bože, dej je víc a víc, víc a víc. Dej, ať tato církev umí uznat úspěch. Dej, ať tato církev umí mít postoj vůči úspěchu. Prosím. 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 Dobře, teď se otoč na svého souseda, polož na něj ruky a řekni, žehnám ti úspěch. Žehnám ti to, nezávidím ti. Žehnám ti úspěch. Žehnám ti. Aby se ti dobře dařilo. Aby se ti dobře vedlo. Aby jsi se zmáhal a rozmáhal. Žehnej, žehnej! Amen. A přijde požehnání a rozmnožení na tebe. Ať jsi stádo, které není bez rozmnožení, ale hojnost rozmnožení. Těšíš se, očekáváš, uvidíš úspěch u lidí. O, svatý, věříš, věříš, věř a uvidíš úspěch, uvidíš úspěch. Možná závist bude bojovat proti tobě, ale nepřemůže tě. Šípy a oštěpy budou lítat proti tobě, ale nezasáhnou tě. Oni tě prodají a ty budeš královat. Oni tě budou pomlouvat. A ty víš, že to tak není. A ty budeš královat. A oni potom uznají. To je Josef. Toto je Josef. Náš bratr. Můžeme někdo zatleskat Pánovi tady silně. Silně, silně, silně Pánovi. I vy doma, tleskejte doma. Silně, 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 silně. Haleluja, Ježíš! Ježíš, Ježíš! On je Bohem slávy. On není Bohem chudý. On není Bohem slabý. On je úspěšný! Mocný hrdina! Můj Bůh! Haleluja! Radovat se budu z něho. Z mého Pána. Pramene života z toho, který byl, který je a přichází. V něm se bude radovat moje duše. V nikom jiném není tolik místa jako v něm. Haleluja. Já mám ještě pro vás pár věd, prosím. Jenom se ještě posaď chvíli. A dovolte mi dokončit to poselství, je za 5 minut, 12:30. Doufám, že to vydržíš. Dnes tady nehrajou saxofony. Dnes tu není oslava Silvestra. Jsem rád, že jste přišli. I bez saxofonu. Některé neuvidíte roky. Na Silvestra uvidíte všechny. A potom v neděli je zas nevidíte. O čem to svědčí? O čem? O čem? Že ty nežiješ s Bohem. Jak žijou tvoje děti s Bohem? Tvoje žena, jak žije s Bohem? Žije vůbec s Bohem? Žije? Bůh ti ženy. Já musím jít ještě dál.
Musím. Protože já chci vyhodit závist. Soupeřivost a boj z této služby ven. Nebudou fungovat dary v této církvi, pokud tyto postoje tu budou. Nebudou pro vás fungovat. Oni budou fungovat pro ty, kteří se podvolí těm darům. Ale nebudou fungovat pro ty, kteří se těm darům nepodvolí. Pochopili jste mě? Tak toto funguje. I Ježíš uzdravoval všechny, ale na jednom místě nemohl uzdravit nikoho. Nemohl fungovat pro ně, protože oni v něho nevěřili. Ježíš nemohl udělat zázrak? Ano, protože lidé v něho nevěřili. Závist. Chtěl bys to vyvěsil, ten verš. Filipským 1.15. Uvidíme, jak to je v slovenštině. Filipským 1.15. Toto je zajímavé. Četli jste to v Biblii? Vy můžete kázat Krista. Ale z jiných pohnutek, z jiných motivů. Můžete kázat Ježíše. Pravda, někteří kážou Krista zo závisti a hašterivosti, ale jiný přece z dobré vůle. Dá se kázat Ježíše závisti? Takže jinými slovy, moje motivace, proč kážu Ježíše, je závist. Takže vlastně mi ani nejde o to, jestli budeš spasený nebo ne. Mi jde o to, kolik lidí budou se mnou. Protože vidím, že s ním je víc. Boj, závist. Toto nemůže být tvoje pohnutí, když je tvůj základ závist. Nemůže se hýbat ze základu závist. A někteří se pohli. A je to pravda. Já budu dnes otevřený a upřímný. Můžete se na mě zlobit? Můžete říct, pastor, už nebudu chodit do tvé církve. Já to přijmu. Ale já musím být upřímný a musím být pravdivý. Protože co je pravda v této službě? Omlouvám se, musím být upřímný. Křesťané bojují proti sobě. To je pravda. Křesťané bojují proti sobě. Já ti teď řeknu proč. Je to závist. Nedokážou vidět úspěch u někoho. Když vidí, že někomu se daří, jdou a zničí toho, komu se daří, aby se dařilo jim. To je pravda. U nás v Bystranech rostou obchody jak po houbách. Když zaprší a rostou obchody. Když potom vidíš, slyšíš, nejsou to cizí. Jsou to vlastní. Vlastní, já vám dám moudrost. Já teď nejenom, že napomenu, já dám i moudrost. Proč se nedohodnete a ty neuděláš papriky a ty kolbasy? Proč třeba ne? Ale máte boj mezi sebou. Potom musíte dělat ceny. Ty tolik. Ale už tam není boj, že to je cizinec. To je bratr, chodí do církve. Sedí spolu. Ale on si říká, on mi vzal zákazníky, já mu vezmu tím zákazníky. Ale ty je bereš bratrovi. Možná jsem moc upřímný, pardon. Ale je to pravda. Pokud toto se nezmění a nenajdete způsob, jak si žehnat, nenajdete způsob, jak zveličovat svoje požehnání, nenajdete způsob Izáka, jak říct, pojď, naučím tě, jak být požehnaný. A ne, ty děláš to, já udělám to. Ty uděláš to, já udělám to. Vlastní rodina se Řekneš proč? Už mi ani mikrofony nemají rádi. Závist. Je to přesně ono. Mám dát jiné důvody?
přijít za někým a neumíme mu říct toto, bratře. Vidím, že tady máš problém. Přišel jsem ti pomoct. Chci, aby tvůj obchod dostal lepší kvalitu. Bůh mi ukázal, co máš dělat. Chci ti žehnat. Ne, namísto vidíš boj. Namísto toho vidíš boje. O penězích. O penězích. Pastor, ty u někoho držíš? Ne, já jsem pastor a neplet se do pastorování. Promiň, jsem pastor. Musíš porozumět tomu, že Bůh nepodporuje tyto lži, tyto klamy. V jedné vesnici, namísto toho, aby žehnali bratry, vydělávaj na bratry. Zrušte to! Zastavujete těm maličkým lidem život do církve, život s Bohem! A potom říkáte, to pastoři, to oni! Lidi, zpamatujte se, toto není hra, my jdem do nebe, já nevím, kam jdete vy, ale my jdem do nebe! Pokud tě závist pohnula, aby si něco udělal, tak to není dobré. Ty motivace, které tě hnou, jsou důležité, ale jak se jmenujou? Jaké mají jméno? Můžeš napomenout lidi, můžeš jim říct, ale moje touha není někoho srazit, vysmívat. Moje touha je, abyste pochopili, že pokud mezi námi nebude jednota, pokud mezi námi budeme dovolovat tyto stavy, pokud já na to nebudu reagovat, budu zodpovědný před Bohem, když to vidím. A nereagoval by sem, promiň, Bůh by jednal se mnou. Já musím. Pokud bych nereagoval, potom musím složit pastorství. Protože nemůžeš chodit kolem něčeho, dívat se a ignorovat to. Ne. Nejde. Já to proto říkám, protože je mi tě líto. Jsi v klamu. Myslíš si, že pokud ty neuděláš všechno, tak potom možná ztratíš to, co máš. Máš strach o to, co máš. Že ti to někdo vezme. Že se to ztratí. Nejsi křesťan závislý na Bohu, promiň. Nemáš víru v Boha. Jsi závislý na tom, co jsi našetřil a co máš. Bojíš se. Máš strach. A když vidíš, že někdo víc hrabe, tebe to nedá pokoj. Jsi taky nespokojný, nemáš spánek. Já jsem dnes moc jasný. Ale znovu, já tady dýchám zhluboka lidi. Protože říct tady toto zkazatelný, to potřebuje taky dávku odvahy. A já mám odvahu. Vezmu i následky. Vezmu i následky, které z toho vzejdou. Ale já chci, aby jsme porozuměli tomu, že dary v této službě nebudou proudit pro tebe, pokud ty se jim nepoddáš. To nejde. Nemůžeš být motivován ze soupeřivosti. Musíš zjistit, proč děláš to, co děláš. Co je ten motiv? Proč? Někteří ze závisti se dostali do dluhu. Víš jak? Šli a viděli něco nového u jiných. Neměli na to. Ale závist jim řekla, půjč si. A oni šli, půjčili, udělali. Dnes jsou v dluzích, ale ten dluh tam byl kvůli závisti. To byla motivace. Závist. Potom říkají, Bože, kde jsi?
Oni zatoužili. A ta touha se dostala až do závisti. Je to škoda. Ale závist není můj Bůh. Závist je démon. Je to démon. Je to ďábel z temnoty. Pastor, máš teď rady? Ty jsi nás teď pokáral. Ty jsi minule kázal, že když někoho pokáráš, že mu dáš taky radu na to. A já mám pro vás rady. Protože já nechci jenom tady být přísný. Já chci být milující. A já znovu říkám, já jsem to řekl proto, vyhlašuju to proto, protože já miluji. Bůh řekl miluj. A já miluji. A nekupuju si lidi. Nemám ani tolik peněz, abych tě koupil. Nekupuju. A nepotřebuju se nějak se ti zalíbit, aby si mě uznal za autoritu. Nepotřebuju to dělat. Můj úkol je hrát. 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 To je můj úkol. Hrát. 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 Je 40, dovolte mi ještě 10 minut. Potom bude 50. Pastor, máš teď radu na to? Říkám, ano. Máš radu na závis, na soupeřivost, na boje? Máš rady? Ano, Bible je má. A moje první rada pro tebe je, aby si se vymanil závisti, aby si nebyl pod závistí, aby si uměl se zachovat, když uvidíš úspěch. Aby si uměl přijmout dary, které jsou v něm. Co když možná v některých z vás je taká schopnost na vydělávání peněz, ale ty to nikomu neříkáš? Tak chceš obohatit další. Možná v některých z vás je schopnost udělat prostě různé věci, různé plány, ale nedáváš to. A co to máš? Do nebe si nevezmeš nic ze země. Nic. To tu zůstane. To zůstane tvoje peníze, tvůj dům, auto, 4 kola. Zůstanou. A jenom ty. Jenom ty, nic jiného. Ty. Ó, pastor. Ještě do 5 minut jsme tě měli rádi. Teď nebudeš mít ještě radši. Moje první rada. Aby si se vymanil závisti, soupeřivosti. Židům 13:5. Rychle to najdi. Ať můžeme potom rychle to skončit. Židům 13:5. Židům 13. kapitola. 5. verš. Žijte bez lásky k penězům. Spokojení s tím, co máte. Neboť on sám řekl, nezanechám tě, ani tě neopustím. A tak s důvěrou říkejme, Pán je můj pomocník. Nebudu se bát, co mi udělá člověk. Pastor, odkud bereš jistotu a pokoj? Je to z toho, že můj Bůh řekl, nikdy tě neopustím.
Můžu vám dát záruku? Ano. Bůh mi ji dal. A tu záruku dal sám sebe. On řekl, já tě nikdy neopustím. Nikdy se tě nezřeknu. Nikdy. O Bože. A co je problém? Lidé žijou z lásky, takovou lásku k penězu. Touha po bohatství. Touha po těchto věcech odklonila lidi. Zabila je. Křesťané nemají problém na internete si dát alkohol a říct, nalí, bratu. Možná se směješ, ale kdyby pán přišel v ten den. Každý budeme zodpovědní za sebe, to je pravda. A já tě pozbuzuju, aby si byl spokojený s tím, co máš. Pokud ti dá Bůh jenom tolik, tak mu důvěřuj. A pokud přijdeš do času, kdy nemáš, a apoštol Pavel říká, jsem připravený mít hojnost, ale i hlad. Jsem připravený být sytý, ale i hladový. Můj Bůh se o mě postará. Můj Bůh nedopustí, aby se mi to stalo. Protože mi dal záruku, já mu věřím. A tě neopustím. Lidi nemotivuje zaslíbení Boží. Lidi motivuje závist, boj, soupeřivost. To je smutné. Je smutné. 1. Timoteovi 6:7. Dej to tam. Pobožnost co spokojenosťou je skutočně velkým ziskom. Co je zisk? Je to jenom hromada papíru? Mluví o pobožnosti. To pro křesťany by připadá někdy jako neznámá věc. Pobožnost. Jo, my jsme křesťané jenom s tím jménem. Ale my vlastně žijeme svět. Dobře začínáme nový rok. Dobře začínáme první službu v novém roce. Jestliže tak dobře začínáme první službu v novém roce, co se bude dít během roku? Pobožnost, co spokojeností je skutečně velkým ziskem. Lebo nic jsme si neprinesli na svět. A nepochybně je, ani nič odnes nemůže. Takže nic jsi nepřinesl. Nic si ani neodneseš. Fakt, já vám říkám zprávu, nic si neodneseš. Pokud jdeš do nebe, nic už nevezmeš. Vlastně to ani nepotřebuješ. Víš, proč si to nevezmeš? Protože to tam nepotřebuješ. Tam všechno je Kristem připravené. Všechno. Všechno. A Boží slovo na jiném místě říká, když něco máš, jako bys to neměl. Když něco vlastníš, jako bys to nevlastnil. Protože potom tvoje srdce bude vložené do toho. A když přijde ten hlas archanděla, zvuk polnice, a ty budeš muset být, měl by si být vzatý, tak nebudeš. Protože tam, kde je tvůj poklad, tam bude i tvoje srdce. A někteří půjdou tam a ty půjdeš tam. Promiň. Protože tam, kde je tvoje srdce, tam je tvůj poklad. A půjdeš pro svůj poklad. Kde ho máš? Kde si ho ukládáš? Pán říká, do nebe s ním! Tam, kde zloděj nepřijde, ani res, ani mol, tam s ním. Pobožnost! Znáte tu cenu? Spokojenost!
milost. Znáte tu cenu? To je nic, co? To je fakt nic. To je také obyčejné, slabé. To se nemenuje eura, libra, to se nemenuje. Chci vyhodit lidi z církve? Ne. To tím nemyslím. První Timoteovi 6.17. Ještě mám pár minut. Myslím, že to je taky 17 až 19 potom, jo? Tým, čo jsou bohatí v terajšom veku, můžu vám něco říct, bohatí? Teď poslouchej, to je dobré. Tým, čo jsou bohatí v terajšom veku, to je písmo, to musíš číst. Prikazuj, aby neboli namyslení a nedúfali v neisté bohatstvo, ale v Boha, ktorý nám bohato dáva všetko na požívanie. A aby konali dobre, boli bohatí na dobré skutky, štedrí, zdieľaní a tak si zhromažďovali dobrý základ do budúcnosti a dosáhli skutočný život. To nečtou jenom bohatí, to čtu i já, to čteš teď i ty. Platí to pro každého z nás. Pastor nekáže teď na jednu osobu. To kázanie je na mě, to dojú v prémaka také. Čtěte to všichni. Čtěte to. Čtěte Biblii. Tak tu jsou rady. Není problém, aby si byl bohatý. Ale musíš mít určitý postoj k bohatství. Pokud nebudeš mít postoj k bohatství, zabije tě to. Tým, čo jsou bohatí v terajšom věku, prikazuj, aby neboli namyslení. To co říká apoštol Pavel Timoteovi? Příkaž těm bohatým, ať nejsou pyšní. Líbí se vám to? Mám právo přikazovat bohatým, nebuď pyšný. Odkud bereš to právo? Z Boha. Z Boha. Ty mluvíš proti tomu, aby jsme neměli nic? Ne, měj hojnost. Buď Izák. Buď Josef s množstvím skladů. Ale když přijdou, aby o tebe brali, tak nezavírej sklady. Když přijdou, aby brali z tvých skladů, tak je nezavírej a neříkej to jenom já, moje děti a moje žena. Protože ty sklady ti Bůh nashromáždil možná pro další. Ani nevíš, proč je tvoje konto plné. Možná je tu pro další. Pro další. Pastor Miško mi volal a říká, pastor, tento měsíc mi nedávej výplatu. Proč? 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 A jeden den mi přišlo tolik stovek eur. Další den mi přišlo tolik stovek eur. Třetí den mi přišlo tolik stovek eur. Pastor! A mohl by na mě hrát hru, že... Čururuzo. První den tolik, druhý den tolik, třetí den tolik, pastor, nevím, co mám dělat každý den. Já jsem říkal, poslouchej, nespletli si lidé konto s tvojím kontem? Že to vkládaj na svůj účet a jde to na tvůj? Dělám si srandu, ale jenom každý den přichází stovky eur. Bůh poctí práci věrných. Bůh poctí práci věrných. Víte, je dobré o tom kázat. Ale když to potom máš ty uvést do praktického života, když potom ty to máš žít, je to tak těžké a lidé to vymění. A my tu nekážeme měsíc.
Filipským 4:12. Já vím, že to dnes celé nestihnu, ale chce se mi brečet. Filipským 4:12. A poštol Pavel říká, dej aj tam 13. Viem sa aj uskromniť. Viem aj v hojnosti žiť. Už som vo všetkom možnom pocvičený. Sytý byť, aj hladovať, hojnosť mať i núzu trpieť. Všetko môžem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Hlad, aj núdza v Kristovi. Všetko môžem. Koloským 3:5. Mrtvete teda zemské údy, smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadosť, lakomstvo, ktoré je modloslužbou. Môj preklad říká hrabivosť. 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 Vy ste vyhodili modly, ale pokud ste hrabiví, tak je máte zase. Jenom ne v podobě obrazu a soch, ale máte je v hrabivosti. Hrabivost je modloslužba. Jsi spokojený s tím, co máš, anebo ne? Rada proti soupeření? Půjdu rychle, buď pokorný. Pokoř se. Nehledej jenom svůj prospěch, hledej prospěch taky jiných. Pokořte se pod mocnou rukou Boží, aby vás povýšil v ustanovený čas. Proč lidi soupeří mezi sebou? Jsou pyšní. Nejsou pokorní. Jsou pyšní. Pastor, máš ještě něco? Ano. Rada proti soupeření? Proč lidé soupeří? Já ti řeknu proč. Protože neznají svoje místo v církvi. Skáčou do všech židlí, do všech míst. Soupeří s každým, protože oni sami neví, kde jsou. Oni sami neznají to svoje místo a svoji pozici. Moje rada, volej na Pána, ať ti ukáže místo. Ať si najdeš místo v tomto domě. Ať se nebiješ s každým tady, kdo se projeví a ukáže se síla. Protože oni mají sílu takovou, ale ty dostaneš speciální, kterou nebude mít nikdo. A nebude se muset být s jinými. Bůh nedá takové dary, abyste se tu byli navzájem. Ale Bůh dá také dary, že půl dá jemu a půl tobě. Abyste se našli. Pokoř se. Uznej to. Přestaneš soupeřit a bojovat s vlastními. Musíš znát své místo. Pastor, co mám dělat ze závistí? Slovo Boží říká v 1. Petrovi 2:1, odlož to, slož to ze sebe. Ty s tím jednej. Máš ještě něco? V Galackým 5:21 říká, že ti, kdo dělají tyto špatné věci, a je tam výčet špatných věcí, a jedna z těch je závist. Pomlouvání. A že kdo dělají takové věci, nebudou mít podíl na věčném životě. Moje rada? Nedělej to. Přečti si Galackým 5:21. Zjistí, co se Bohu nelíbí. A potom buď poslušný a nedělej to. A dělej to, co ti radí Boží slovo. A potom přijde změna. Je třeba být poslušný Božímu slovu. Moje ještě další rada, držte se zdravého učení, lidi.
se dostávají do boju, do sváru, jenom kvůli tomu, že dostali jiný druh učení. Někteří vymýšlejí, mluví, hádají se a vůbec to není slovo Kristovo. Je to jejich vlastní břicho. Z břicha kážou. Jakub 3.16 říká, tam, kde je závis, svárlivost, tam je zmatek a kde je jaká špatnost. Zbav nás závisti, pane. Dej, ať umíme reagovat na to, že když někdo má úspěch. Dej, ať umíme reagovat. Dej, ať jsme pokorní, dej, ať jsme spokojení. Dej, ať nesoupeříme, nebojujeme proti vlastním. Dej, ať najdeme spíš klíč, jak jít k sobě, než od sebe. Jestliže moje služba někoho odděluje od Boha, potom to není služba Ježíše Krista. Ne. Teď můžeš přijít znovu, už budu končit. Kolik z vás říkáte, Bůh k nám dnes promluvil? Použil si pastora Emila. Ještě jednou se ptám, kolik z vás to dnes vnímáte? Že my to musíme složit. Musíme začít reagovat na Boží slovo. Jsem se doma připravoval a jsem říkal, Bože, proč pořád takovéto poselství? Já už bych chtěl kázat něco jiného. Stále. Když přijde ta téma, ty se modlíš a přijde ta téma, řekneš někdy, řeknu, Bože, ne! Bože, ne! Lidi už minimálně půl roku, minimálně to říkám, se káže takovýto druh poselství. Vyměňme Saula za Davida. Vyměňme. Izákovi jsou také nápady, také schopnosti, že národ náš od základu proměněný. Jsou v něm také kvality. A když ty je odmítneš, ztratíš to. Řekl jsem to v Hranovnici, řeknu to i vám. Už takový, jako jsem já, už nikdy nikdo nebude. Pro některé z vás to zní pyšně, ale já jsem originál. Já jsem originál. A už takový jako já, Emilek, už nebude nikdo. Proto si mě musíš užít. Takový jako jsi ty, už nebude nikdo. Nepřijde nějaký druhý Josef, druhý Emil. To se nedá nahradit. To on může mít podobný nos jak já, ale to je všechno. To nejsem já. On má jenom podobný nos. Víte, kdy my si uvědomíme cenu těch, které máme? Až zemřou. Oh. Koupíme mu věnec, koupíme květiny, pláčeme a když žil, jsme ho obcházeli, mávali, nezajímali se. My jsme takovými lidé, jsme, přesně jsme takovými. Ale já ti dávám teď radu, taky jak jsem já, už nebude nikdo. Takže taky, jaký jsi ty, už nebude nikdo. Takže si musíme užít jeden druhého. Užijme si jeden druhého.
Užijme si jeden druhého. Jiní už takoví nebudou. Taká služba, jako je křesťanská misie Maranata, to už nebude jiné. Toto je originál. Další skupiny křesťanů mají svůj originál. Co? Máš mě rád? Na jak dlouho mě máš rád? Musím se ptát i já sám sebe. Máš rád ty lidi, které vedeš? Miluješ je? Dobrý pastýř položí život za ovce. Je tak? Já co jsem udělal, co jsem dnes udělal? Byl jsem ďábla, ne tebe. Já jsem nebyl tebe. Já jsem zbyl ďábla. Možná si říkáš, to mě urazilo. To ne tebe, to ďábla. To urazilo ho, protože jsem kápl na jeho plány. Rozpoznal jsem jeho taktiky a vidím stav této služby. A víš, co jsem dělal? Nebyl jsem tebe, ale byl jsem toho vlka, který tě držel. A jemu jsem nakládal dneska. Ty jsi možná cítil jenom ten tlak té bitky, ale já jsem zvítězil. Zbyl jsem ďábla! Zbyl jsem ho! Haleluja! Pojďte někdo, radujte se mnou! Zbyl jsem ďábla! Wow, Ježíš! Ježíš! Může se mnou někdo radovat? Raduj se mnou! Noťa, vyskoč! Raduj se mnou! Raduj se mnou! Pojď, raduj! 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 Taky, jak jsem já, už nikdo nebude. Haleluja! Taky, jak jsi ty, už nikdo nebude. Amen. Taky jako je Matěj, už nikdo nebude. Pavla, kdo ještě? Moje žena, už žádná. Amen. Valika Bargerová, co už? No, kaj. Valen, co to? Kameraman číslo jedna. No, vzadu Igor, to prostě už nemůže být nikdo jiný. Můžou být tak velcí jak Igor, ale ne takový, jako je on. Můžete mi dát stejnou výšku, ale nedáte mi Igora. Chápete mě? Fingera premasa. Oh, haleluja. Doufám, že jste mě porozuměli, že jsem nebyl vás. Ale zbyl jsem ďábla. Ať jde pryč. Běž pryč. Nemáš tu místo. My získáme bratra. My získáme bratra. Protože pro mě cennější, nejcennější, co půjde do nebe se mnou, je bratr. Te dumam ensa. Přidej mu tam, bratu. Te dumam ensa. Amaro te. Hallelujah.
věca. Haleluja. Yeah.